jednou příjemný a hlavně hokejový čtvrteční podvečer. Vítám vás u přímého přenosu startu playoff, respektive jeho předkola druhé nejvyšší české hokejové soutěže. Obstará ho duel mezi domácím Prostějovem a hosty z Přerova. Takže první přesilová hra, dokončím ještě rychle sestavu Přerova, takže 8 obránců a potom 4 kompletní útoky, takže maximální počet hráčů. Jsem říkal právě chvíli, Krejčík se tlačil do první šance, Krejčík má znovu puk, dává na modrou, tam je protivný, Tomáš protivný, dává jo! Tomáš protivný otevírá skóre. Krejčík nahrál na modrou a Tomáš protivný ne žádnou velkou pumelicí, ale nahozením do ohně, kde Horčička neměl šanci cokoliv vidět. Otevírá skóre. Po minutě a 12 vteřinách první úspěch v prvním zápase před kola playoff Prostějov versus Přerov patří domácím. Je třeba, aby vedou 1-0. Tomáš protivný je ten, který se z tohoto gólu raduje nejvíc, protože je to střelec úvodní branky. Čas 1-12. Branku LHK je Jestřábí Prostějov. Střel hráč číslo 23 Tomáš protivný. Asistence hráč číslo 5 Lukáš Krejčík. A hráč číslo 85 Martin Novák. Stav utkání 1-0. A i ve třech napadají předovští, ale teď už nemůžou, teď už se musí stáhnout do trojúhelníku. Takže je tu šance Prostějova, 5-3, Novák. A zatím nemá co vymyslet, prostějovští stojí, všech pět stojí hráčů, takže moc možností na to něco provést tam není. Přerov hraje výborně oslabení. Tále Prostějovka 5-3 zatím Prostějovu vůbec nesedí, ale teď je velká šance, je to 2-0. Krejčík, jenom jsem to dořekl, a Krejčík, ideální kombinace, trefuje do winglu. Pouhá sekunda zbývala do trestu prvního vyloučeného, tedy Maliny. A Krejčík dává gol. Čas 25-23. Branku LHK je Jestřábí Prostějov. Střel hráč číslo 5 Lukáš Krejčík. Asistence hráč číslo 85 Martin Novák. A hráč číslo 86 Jan Durovský. Stav utkání 2-0. Fridrich Místek vede 2-0 a tady opět před Prostějov po dvou gólech přesilových her, kterých je dnes požehnaně. Má Prostějov blíž prvnímu vítězství. Ale pozor, protože přerovští teď mohou skočit zpátky do hry a snížit na nejtěsnější rozdíl. Teď tomu má ideální pozici a je z toho gol! Vypadalo to, že Pavel Kantor tuhle ránu má, ale nakonec ne, nakonec zapadla jeho záda. Takže je sníženo. Čas 33-37. Branku HC Sudocerov, střel hráč číslo 22 Radomír Pola. Asistence hráč číslo 91 Roman Šurný. A hráč číslo 7 Martin Novotný. Stav utkání 2-1. A Přerov hraje další přesilovku a může srovnat ještě před... A teď to je velmi blízko. Pavel Kantor zachránil, dokázal nakonec ten beton přisunout ke své levé tyči. Další rána, další odraz a znovu rána. A je to 2-2! Tohle je gol! Čas 34-43. Branku HC Sudocerov, střel hráč číslo 22 Radomír Pola. Asistence hráč číslo 19 Lukáš Kalíš. Stav utkání 2-2. ...které budete moci zhlédnout už zítra na webových stránkách prostějovských jestřábů. O jednom korespondenti je tedy jasno, samozřejmě oba trenéři, respektive trenér pan Kamil přece chtěl od Přerova a za Prostějov věřme, že Jirka vykoukala, teď další rána, je to 3-2, tak to je velký obrat. Prostějov je naprosto rozhozený a... Čas 35-49, Branku HC Sudocerov, chcel hráč číslo 50, Karel Pášek, asistence hráč číslo 71, Lubomír Marina a hráč číslo 28, Jan Berger. Ve stejném čase si tým HC Sudocerov vyžádal adekvátní čas. Je Martin Novák samozřejmě. 47 a po dnešku 49 bodů. Za 15 gólů a 34 asistencí. Na druhé straně je to Milan Procházka, ten má bodů poznání méně. Předovští hráči mají pěkně rozloženo kanadské bodování. To znamená 1.30 a teď pozor, a to byl gól!
Hlavní rozhodčí byl velmi blízko a je z toho nakonec gól. 4-2. Čas 42:15. Rakou HC Soboscelov, přijel hráč 150, Karel Pášek. Bez přiznání na Labrance, stav utkání 2-4. Zadaná přesilovka. Ale Žolík dokonce byl jediný a v podstatě v roli útočníka, takže nikdo nebyl na svých místech, ale teď znovu prostě ho už najíždí a Žalčík, to je gol! Lukáš Žalčík, nenápadné rány, kterou skryl za přerovského obránce, trefil Šibenici. Čas 13:00. Rádu a Haka je zcávě posil, přijel hráč číslo 18, Lukáš Žalčík, asistence hráč číslo 51, Jakub Slahář, stav utkání 1:0. Slahář? Rudovský nedostal puk před brankou, ale ještě ho má. A dává ho! Honza Rudovský trefuje blíží Vingo. Tohle bude gól Luboše Horčičky. Čas 16:02. Branko Lhaka je zcela vyprostil. Zcela hráč číslo 86, Jan Rudovský. Asistence hráč číslo 51, Jan Kuslahac. Stát utkání 2:0. Ale nakonec to vypadá, že se je třeba by usadí v pásmu, ano. Novák vrací Holíkovi, Holík by se měl vrátit na své polevné místo. A krásný gol! Tak to je opravdu lahoda. Lahoda pro prostějovské střáby, protože jejich přesilovky prostě a jednoduše stojí za to. Křížná nahrávka. Čas 21:59. Branku Lohaka je střáby prostějov. Střáva hrá číslo 5, Lukáš Krejčí. Asistence hrá číslo 85, Martin Novák. A hrá číslo 11. Šance, že se oba tábory přesunou zase ještě k pátému rozhodujícímu duelu příští čtvrtek sem na zimní stadion v Prostějově, kdyby se tak stalo. Ale teď pozor, protože je to velká šance, puk pro Fláška, který tam má na druhé straně ještě spoluhráče a je to 3-1. Honza Berger znižuje. Čas 43:08. Branku HC Soboscelov, střel hráč číslo 28, Jan Berger, asistence hráč číslo 50, Jan Karel Pášek, stav utkání 3:0. Poslední postupové místo do playoff, protože ta poslední čtvrtina VSM ligy se mu vůbec nepovedla, on vlastně vyhrál jenom tady. Tady nad Prostějovem, ale jinak klesal tabulkou. I poslední duel nestačil na jeho hlavu a teď Martin Novák. Má tam ještě Rudovského, uvidíme, co tahle dvojka vymyslí a naprosto geniálně vyřešila tahle dvojka, ta si prostě umí vyhovět. Čas 55:08. Branko Lhaka je stán Prostějov, chtěl hráč číslo 5, Lukáš Krejčí. Asistence hráč číslo 85, Martin Novák. A hráč číslo 86, Jan Rudovský. Stav utkání 4:1. Jankoviště. A ještě vracel do ohně Lukáš Krejčík. Na druhé straně Všurný, kdo taky jiný. A ztráta, zbytečná ztráta na obrané modré a 4:2. Další obraná chyba Prostějova, to je opravdu neuvěřitelné, jaké minany jsou schopni jestřáby vyrobit. Čas 56:53. Branku HC Soboscelov, střel hráč číslo 28, Jan Berger. Asistence hráč číslo 40, Milan Procházka. Hráč číslo 91, Šurný. Stav utkání 4:2.